Zdravím tady Trot, vítám vás u pokračování kampaně za krysáky. Minule jsme stihli tak akorát zabrat jedno malé město, protože víc než s nepřítelem jsem tady bojoval s novými mechanikami. No a musím říct, že jsem si zadělal na pěkné problémy, protože skaveni mají unikátní mechaniku tady potraviny, no a mně se podařilo dostat se hnedka do nedostatku, což nám dává pěkné postihy, takže se to pokusíme co nejrychleji napravit. Samozřejmě určitě to půjde, jo, a taky bych chtěl zlikvidovat tady tyhle ty ještěřany. Protože původně jsem měl v plánu vrhnout se na trpaslíky, no ale vypadá to, že ještěrek je přece jenom víc. Přemýšlím, kam se teďko pohneme. Veřejný pořádek máme minus 3, přítomnost vojsk 6. Ty se dostaneš tam až za dva tahy. Nevím, jestli se mi chce jako čekat dva tahy na tohle. No ale mohli bychom si postavit nějaké další krysy. Příjmy máme pořád jako dobré, jo, takže nemusíme až tak šetřit. Ale já přemýšlím, jestli postavit krysy, vlézt do města, anebo dát zrychlený pochod. Zrychleným pochodem se dostaneme tady do města. A zajímalo by mě, jestli po převracení tahu budeme moct zautočit na tohle město. Nevýhoda, nemůžeme verbovat. Takže naše řady neposílíme. No ale zase nehrozí, že by se nám tady snad to začaly bouřit města. Tak jo. Co se týče výzkumu, tak zkoumat nic nemůžeme. Potřebujeme se dostat ve stavbě o dost dál, abychom si otevřeli nějaký výzkum. Klánová zbrojnice zní jako dobrý plán. Na to nepotřebujeme ani moc růstu. No, uvidíme, jak to vyjde. Jelikož tohle nemám nahráno, tak nedokážu říct, co je nejlepší. Budem to muset všechno postupně objevit. A možná se taky stane, že tohle to dopadne jako Fall of the Samurai. A ten chlap někam zmiznul. Což se mi vůbec nelíbí. Já bych se tam doufám měl dostat. Jo, samozřejmě, že se tam nedostanu, kruci, a taky nic nenaverbuju. Vypadá to, že tady těch ještěrek je docela hodně. Ha. Tak jo. Jdeme vylepšit tohle, protože potřebujeme zvednout růst potravy, no aspoň jsme se dostali z mínusu. Každopádně tohle chci zabrat. Tady tahle posádka by neměla být moc početná. Jenom doufám, že se nepřidítí někdo z jiné strany a nepůjde po nás. No ale tady jsou všude, moment, tady jsou všude rozvaliny, to jako si můžeme zdarma zabrat tady celé tohle obrovské území. Tak jako do toho se vrhnem, že jo, proč bojovat s někým, když můžeme mít spoustu území zadarmo. Uvidíme, možná to ty ještěrky zaberou, že jo. Ale já jsem měl jít jenom kousek a naverbovat si pár nových krys. Protože přece jenom tihle mini dinosauři mají trošku vražednější potenciál než my, no. Přece se jich nebudeme bát, že jo? Ale tady se těžce verbuje, jo. Plus ty jdeš zpátky do města, to je super. A vypadá to, že na nás půjdou. A my se budeme muset bránit. No, tak to je super. Přemýšlím, jestli by nebylo lepší ustoupit. Víte co, ne? Zkusíme to vybojovat. Naše krysy sice nejsou úplně nejlepší, ale máme katapult. Máme taky hromadu střelců.
Jediné, co bude problém, tak tady s těmi lídry, protože oni mají teďko, že jo, dva. A to je jako docela nemilé. Plus samozřejmě terén. Terén je proti nám. Každopádně, zahájit rozmisťování. Pokud se nám podaří ty ještěrky rozmlátit po částech, to znamená, než dojdou posily, tak by to možná mohlo fungovat. Neviděl jsem tam žádné... Jo, moment, vy nejste střelci, kruci. Neviděl jsem tam žádné velké jednotky, takže uvidíme. Možná aj vyrazíme do útoku. Středliny je. Tak, a co s váma? Že bych vás nechal na obranu katapultu, co mi jako moc nechce. To je katapult. Aha, tak oni se stáhli teda pěkně, no nic. Jako stáhli se krásně. Takže my zabereme tady místo na kopci. Protože... Plán na to, jako rozmlátit je dřív, než se dají dohromady, zdá se selhal. A těch ještěrek je fakt hodně. Ale tenhle kopec by mi mohl poskytnout solidní výhodu, pokud se ovšem na něj stihnu doplazit, jo. Hlavně co se týče katapultů, protože... Tohle se to mi docela štvece, tohle. Tak, moment. Jo, a já tady mám nějakou schopnost, hlubinnou hrozbu. Vyvolá jednotku hladových krys. S tímhle s tím se budeme muset taky naučit pracovat. Posledně jsem to vůbec nepoužil. Víš co? Já si myslím, že možná by už šlo tady začít po vás jako prát, ne? Tak. Ha. Jo, nějaké ztráty působíme. Teď je důležité zabrat hranu kopce. Plus oni se mě snaží obejít, no to je super. To mám takovou radost z toho, že vy se snažíte dostat kolem mě. Ani nemůžete, ani jako nevěříte jakou. No, asi budu potřebovat kopíníky, že? Svoje. Tak. Ne, to jsem nechtěl. Zkusíme to zakastit. Takto. Overcast. Ale jo, jako nějaké ztráty jsme jim způsobili. Moment, já se obávám, že tady tihle moji krysáci jsou na tom hodně blbě, co se týče střeleckých úhlů. Takže pokud možno, bylo by fajn, kdybyste tak jako zabrali pozice někde rozumně. Tak, hloupé je, že mají tady taky spoustu střelců. A ještě hloupější je, že jich mají prostě víc než já, že? Takže... Vás potřebujeme dostat sem. Tak... Tak. Bylo by super, kdybyste jako dokázali dojet až na konec. Tak, moment, teď. Tady. Tak to vy pojďte sem. Ty půjdeš taky tady a vy střílejte někde rozumně. Asi do ní, že? Doufám, že tam máte dostřel.
Tak. Teď chci tady dát kapku, to určitě. Tak to. Budeme muset šetřit magické proudy, no. Tak. Tady tihle už propadli nějakému tomu svému šílenství, což je fajn. Nic proti. Ale ještě je třeba se tady vypořádat s hromadou dalších. Ha! Tak, tady máme kupíníky. Vy to tady pojďte obklíčit, vy je zažeňte někde úplně do háje. Tak. Moment, jdeme rozmlátit tady tohohle zmetka. Tak. Slingers, vy to valte někde sem. V životě jsem nečekal, že budu mít Slingers i tady ve Warhammeru, jako to mi vážně nenapadlo. Tak. Potřebuju tady vás dostat sem. Super. Katapult, tady to celé zdrhá. Ten katapult je totiž super v tom, že on likviduje morálku. Tak. Tak. Jo, já si tady dám vykuzení jedem, děkuji, to je jako by docela bodlo. Tak, tady tíhle se na neštěstí zpamatovali, což jako není úplně dobré, no, ale... Mělo by to jako klapnout, si myslím. Máme tady další krysy, které to tady dokážou zlikvidovat. Jo, ty nemůžeš kouzlit, ale můžeš kouzlit tady. Super. Doufám, že to zdrhá jeho a velitel a nemůj, že jo? To by bylo taky pěkně na houby. Moment. Tak. Tak potřebujeme sem, co vy? Házejte to někde tady, kruci. Tak moment. Jako v životě bych nečekal, že krysáci porazí přesilu ještěřanů. Ani jako náhodou. No, ale každopádně. My potřebujeme... Vy tady neházejte na svoje, jako ani náhodou. Těch je 19, těch je ještě hromada. Takže. Potřebujeme vzít Slingers a nadspad je někde tady na tohle sto. Tak. Tady můžeme vzít tyhle pěchoty. Jdi ho pronásledovat, aby se nevrátil. Aha. Tak. Vy naběhněte sem. Jako bylo by super. Bylo by super, kdybychom... Tak, vy zabijte vás. Tady to uděláme, co s tím. Prosím, pokračujte. Katapult, ten by mohl střílet někde tady. Aby nám vážně netrefil něco našeho. Hloupé je, že mi dochází... Hloupé je, že mi dochází magie, že? Tak, tady nám utočí dozad, to taky jako není úplně dobré. Tak, tady máme útok z kopce. Já se tak těším, až tady bude Blood Mod. Bude úplně super. Tak. Super. Tady to všechno zdrhá v podstatě.
Ale stejně, to tady musíme duhnat. Zmetku tady střílej, protože tady ti se zpamatovali. Další krysy nemáme. Já se těším, až budu moc vyvolávat s tímhle morovým mnichem něco. Tak. Moment, tady máme hromadu vás. By třeba taky zlikvidovat. Poslat tady jedny na vaši ochranu. Prásk. Jo, a on se zpamatoval, chlapec. Takže je třeba naběhnout sem a zabít mu toho lorda, protože až ten lord umře, to je zase co, nic co kopinici, já ti koukám, dostávají těžce přes ústa. Já ho potřebuji zabít. Protože až ho zabiju, no. Až ho zabiju, tak se to celé tady zlomí. No, já si myslím, že nemám nic, čím bych to tady mohl dohánět. Hrdinné vítězství, dobyvatel, likvidátor, super. Otázka, kolik těch ještěrek zůstalo? Protože já bych rád zabral město, že? Tohle s tom svém tahu. Doplnit ztráty, jasně, potraviny. Získat dvě potraviny by se mi taky hodilo, ale já mám 22... Jenom z toho, že jsem jich tolik zabil, tak to je super. Doplnit ztráty. 100%, protože... Protože já chci zautočit tady na tohle. No jasně, jenom že on ještě jeden, tak to není dobrý. Vypadá to... Já mám level, takže... Ale my jsme na tom celkem dobře, jako co se týče zdraví. Máme trojku, takže si můžu dát morovou záplavu nebo špinavé požehnání. Ale to já už umím, že jo? Tady si můžu dát maximálně druhý level. Uvadnutí. Zbroj. Vlna havěti. No, vlna havěti by se mi mohla teďko hodit docela. Zamořený dech level 2. Jako... Stojí to docela malo. On je v tom, že jo? On je v dvojitém... On je v dvojitém pohybu. No nic, já si myslím, že tohle z toho vyřešíme automaticky. Jo, přišli jsme o něco. O co jsme přišli? Morové mnichy, no tak to je super. Nepřítel byl zabit v bitvě. Čtvrtý level. Síla magických rezerv. Základní šance na selhání kouzla plus 5. To si nemyslím, že, na to, že za to stojí. Takže bysme možná... To uvadnutí se určitě bude hodit proti... ozbrojeným previtům. Tak to dáme takhle. Špinavé požehnání. Tohle z toho, že zvládneme to špinavé požehnání kouzlit rychlejc. A tohle, že bude stát méně. Nic proti, ale já si asi tady... Počkat. 4. No já potřebuju tady dát 4 body, takže buď si dám do morové zaplavy. Snižovat vitalitu se taky hodí. Jako ne, že ne, protože vaši nepřátelé budou rychleji unavení. No, nejhorší je, že jsme přišli o jednu jednotku elitních bojových morových mnichů. Každopádně furt musím ještě zabrat tohle město. Tak jo. Tohle to jsme zlikvidovali. Aha. Já si myslím, že to necháme na úrovni 1. Aby mi to nestalo za stolik jídla. Super. A tady máme kolonizace. Provincie je naše. Mise byla úspěšná. Super. Tisícovka. Nová mise. Vydej příkaz. Pětistovka. Jako, já mám pořád pocit, že hraju tutoriál. Nic proti.
Za 2 dny máme přebytek, ale já si tady chci dát nákaza z kávenu, na to ti kašlu. Já potřebuju tady růst asi. No. Růst, tím pádem to dokážeme... Dokážeme rozjet hodně dobře. A navíc náš legendární lord už má level 5. Tohle to je masakr. Aha. Já si myslím, že tohle si vylepším. Protože ještě řáci mají obrněné jednotky. Elfové a tak dále. A my nemáme nikoho s průraznou zbrojí. Jasně, máme. Můžeme se dostat ke spoustě. Počkat. My tady máme už další nějaké kopínici z řad klanových krys. Ti jsou lepší, ne? Ještě. Než tady naši. Ta jejich udržba je jenom o něco málo vyšší. Ty máte 23. 18, 24. Ty máš 18, 28. Velení... Jo, ale máš štít. Máš štít, takže to bych viděl, že postupně nahradíme. Protože ten štít dělá docela dost. Tak. Tím pádem vás můžu rozpustit. Navrbujeme si ty lepší, že jo? Možná by to chtělo i... Jo, kopiníky potom ještě jedny a dvoje jednotky tady klanových krys. Abychom měli něco do čelní linie. Ty mají trošku lepší statistiky pro útok zblízka. Mají slabší obranu, ale do útoku jsou trochu lepší. Jenom trochu. Nemůžeme od krys čekat nějaké velké zázraky. Co se týče budov, tak... Tady budeme stavět co? Co je tohle? Jo, to je chodba. Dobrá. Ale já jsem nenašel žádnou další budovu, která by generovala jídlo. Jo, protože... Prostě tady ta budova žádná není taková. No, asi budeme tady... Počkat, neposkvrnění, náklady na verbování armády. To si spíš dám tady tohle. Rychlost doplňování ztrát a nákaza skavenů. Já pořád nevím, jestli je ta nákaza skavenů pro nás dobrá nebo ne. Jo, tohle to musíme ještě pozjišťovat. Tak moment, veřejný pořadek. Dobývání, nestabilita, daně, jídlo, přítomnost vojsk, budovy, nakaza. Aha, takže nakaza vážně nám dává plusy, no tak, jestli nám nakaza dává plusy, tak tady v tomhle z tom městečku postavíme Nori Krysad asi. Jako, co s tím? Jasně, pak se dostanu do bodu, kdy ten růst nebudu potřebovat, ale zatím v tom bodu nejsem. Navíc tohle z toho chci vylepšit. Jako první na level 3 na jakoby růstem za 2 tahy, protože se tím dostanu tady k tomuhle, což taky zvedá růst. Počkat, jo, a navíc to zvedá neposkvrnění plus 2. Mhm. Tohle to zvedá neposkvrnění plus 2, takže se mi tady bude hodit zase naopak něco, co tu nakazu zvedá. No, dejme tomu, že se vydáme touhle cestou. Vylepšení sídla je k dispozici. Já vím, ale já ho vylepšovat nechci. Jako co s tím mám dělat? Já ho vylepšovat nechci. Náklady na stavbu budov. Tohle se mi bude hodit určitě. No ale potom potřebuju tady dát nějakou... Jako, tady jsou ty... Některé... Vyhlášky, takové, že je nechcete prostě dávat. A nebo je nechcete mít dané dlouhodobě. Aby to nedopadlo tak. Štěvím, že se mi pořád tady minimalizuje minimapa. Aby to nedopadlo tak, že... nebudeme mít nikde žádné vyhlášky. Moment, ale teď mi napadlo...
Naverbovat hrdinu nemůžeme nic. Naverbovat šlechtice. Svižný krok. O, rychlost to. Šedý věštec. Moru. Takže to jsou nějací kouzelníci, jasně. A vojevůdce. Co je tohle? Věrnost. Aha. Vypadá to, že to mají temní elfové a skaveni, ostatní ne. Ha! A jak ta věrnost... Jak ta věrnost, krucinál... Se zvyšuje? No nic, navedu... Moment, ale tenhle má šanci na věrnost 4 až 9, jakože... To asi půjdeme touhle s tou cestou a začneme si vybírat... začneme si vybírat generály podle té věrnosti. Taky vypadá hodně zajímavě. Tak, věrnost 5. Aha. Dobrá, víš proč jsem tě naverboval? Protože chci, aby si šel zabrat tady tyhle z ty městečka, které prostě nikdo nemá zabrané. To jsou města pro nás zdarma. Jestli to půjde, doufám, že to půjde. Doufám, že to půjde. No a my mezi tím s hlavní armádou budeme dále vyvražďovat tady... Lizardmeny. Myslím, že jsem četl něco o tom, že ta věrnost roste, když váš hrdina, nebo váš generál hlavní, prostě má větší level než ostatní a tak dále, jo. Tohle je ještě pro mě trošku novinka. Tak. Já město nechci vylepšit. OK. Tohle se vykašlem a převrátíme tah. Jo. No tady ten veřejný pořádek jde do háje, ale on se zlepší. Budeme minus 4. S tím, že postupně se vypracujeme. Tak, už si tady naverbovali nového. Generála. Obřad odblokován, plat nadvlády. Plus 3, aktuální. Jo, to mi dává za kolonu, to je super. Mise byla úspěšná. Chaotitová geoda. To zase co? Obrovskou chaotitovou geodu. Aha, jasně, takže na 4 kola já můžu tyhle ty jednotky verbovat levnějc. Což je super, když žádné tyhle ty jednotky nemám. Ani je verbovat nemůžu. No nic. No, ty asi vyrazí zrychleným krokem, chlape. Protože já tam chci být už v příštím kole, a ne až potom. Hele, 7 věrnost. No, tak možná ti potom svěříme i nějaké krysí otroky nebo něco. Aby se zvrhnul taky do bitvy. Strážci jihu. Pak musíme ještě zlikvidovat ještě řáky na druhé straně, že? No, já si myslím, že tohle jste v pohodě. I když ty ztráty jsou teda brutální. 251 zabití. Jste teda drsňáci. Vykrást a obsadit. Získáno stoupenec. Máme 6. level, získáš vlastnost. Velení proti ještěrům. Ha! Abyste, chlapci, neskončili v propadlišti dějin moc brzo. Tak, a my si můžeme konečně dát tady tyhle ty věci. Tohle na to kašlu. Jako bylo by super verbovat morové mnichy a tak dále levnějc, nebo je třeba mít údržbu, ale nebudu na to plitvat talenty generála. A navíc jsem zapomněl si dát cestovali, no sakra.
Jak je to možné, to vám neřeknu. Každopádně jsem to napravil. No a my se tady můžeme vrhnout do něčeho rozumného. A tohle tady nechci, to se tady určitě zbourá. Jo, vždycky to bylo nahoře, teď je to dole. To jsou takové ty změny, které vás tak akorát naštvou. No, ty jo, ty nemůžeš, takže můžeš v příštím kole. Vylepšení sídla, už můžeme vylepšit tady tohle? Ještě ne. Ještě jedno kolo a pak vylepšíme zde. Hnízdo doupě. A dostaneme... Moment, co já tady potřebuju za další budovu? Možná by nebylo od věcí tady postavit tohle sto. Ono nám to dává nějaké příjmy. Přidá nám to hradby. Asi jo, asi do toho půjdu. Tuhle tu barabiznu, jasně, já tuhle tu barabiznu můžu postavit tady v tomhle tom, v Strážce času. Protože tady postavím, že jo, tohle. A potom tady můžu dát tohle to. Tak jo, je to vyřešené. Navíc je super, že všechny budovy, to tak vypadá, nám dávají aspoň trošku peněz. Co by za to jiní dali? Tak jo. A jo, město nechci, ukončit tah asi můžu. A, rituál. Pozor. Cena a... Moment, teďže... Jo, to počkat, nemůžu. Tady tenhle můžu. Aha. Generování potraviny na 5 tahů za 3000, jo? No, já si myslím, že za 3000 to zatím si nechám ujít, protože wow. Pardon, ale 3000. Je pravda, že nějaké ty peníze mám, ale já furt čekám, kdy tohle začne být hodně drahá hra, jako vždycky. Tak jo. Trpaslíci, že nám trpaslíci vyhlásili válku. Oni se chcou přidat do války proti ještěřákům? Nemyslím. Jako já rozhodně nestojím o to, abyste se tady potulovali a zabírali města, které chci já. To zapomeň. Potřebuju postavit hnízdo doupě. Jo, mám to v plánu. Nový úkol. Neštovicový kotel. Neštovicový kotel zase seberu kde? Chrám rohaté krysy, moment, moment. Musíme zjistit, kde seženeme kotel Neštovic. Chovna jama opevněné tento, zbrojní nora. No, každopádně. Tohle z toho vylepšujeme, protože potřebujeme potraviny. Získaná vlastnost. Veřejný pořadek plus jedna, ha. Tak jo, teď, ale. Ty si dáš ten normální pochod. Tohle se mi bude stát kolik? 2500, tak to je klasika. Tady se usadím, že jo? Nebudu to jako nějak jako těžce řešit. Hele, vypadá to, že tady můžeme postavit přístav, který nám co dává? Růst a příjmy. Podzemní doky. Hnízdo. Kola otroků, pístový dům, to bych taky si chtěl postavit. Tohle je co? Tajné úzké stezky, jasně, to je furt to samé. No tak stavíme přístav, to nám dává růst. To je super věc, tak. Tady chci postavit, asi taky na růst, že? Jo, abychom se mohli zvětšovat, potřebujeme... Je super, že máme dost jídla. Možná bych teď mohl zabírat ty města, co tohle? Ooo, kruci. Citadela soumraku a tak dále. Mám takový pocit,
Že jsme narazili na elfouny. No, každopádně ty jdeš sem. Tady to ještě minus 4, to není dobré úplně. Víš co? Pojď sem. Tak. Teď jsme na nule, super. Naverbujeme si nové krysáky. Tak to. Jo, to by šlo. Teď další věc, co potřebuju, je tebe. Jo, tebe vyslat, zabrat tyhle ty dvě městečka. Pak budeme mít další provincii. Jen tak zdarma. Mám radost. Akorát tohle je hlavní město. A... Destička Plzení, to je zase co? Kolik potřebuji na ten první rituál? 350. A kolik mám? 29. Skoro 10%. Tak, moment. Štve mě, že jsem přišel o jedné morové mnichy. Ta jednotka vypadá hodně dobře. Proti neozbrojeným cílům bude suprová. Rozhodně lepší než tady krysáci. No co? Prostě... Budeme muset fungovat s tím, co máme. Jo, a ty chceš co se mnou? Přátelství. Dohoda o neútočení. Hele, klidně. Nemám s tím problém. Hele, pajzl. Který táhne na... Ještěrky. Já ty trpaslíky asi budu muset zlikvidovat. Mám 350 chaotitu. To je zase co? Zniž následující frakci, stražcí hu. Jako plánuju to, jenomže tady ti pajzli. Tady ti paslíci to jako plánujou pravděpodobně taky. A... Takže uvidíme, jak to dopadne. Tak jo. Dostaneš se až sem, nedostaneš, co? Navíc, já musím dát pozor, protože se mi to tady celé bouří. Tak. Zvedá tohle veřejný pořadek. Generování chaotitu. Nakaza skavenů, počet stavebních pozic. Práčata z řad skavených otroků můžeme verbovat... Aha, v závislosti na levelu hlavní budovy města. Tak to jo. Přemýšlím, jestli se mi to vyplatí. Za dva tahy mám další přebytek a pak bych si mohl dát něco tady v Oxilu. A že tady toho já potřebuju. Jako to už bych se dostal tady k těmhle s tím lepším věcem. Murový mniši, mohl bych si je nahradit. Nositele kadidelnic, tak tohle z ta pěchota je asi vážně dobrá, když je až na levelu 5. Kolo z houby, no tak to je masakr. Tady jsou tyhle ty dělo varpového blesku. No. Nebo tady tyhle ty růstové kádě. Krysí zlobři a potom ohavnost z pekelné jámy. Chceme jet kterou taktikou a strategií? Já to nějak podělím mezi ty provincie. Stejně tady funguje globální verbování, takže by to mělo být celkem v pohodě. Ty potřebuješ tohle. Ty potřebuješ taky tohle. Tím pádem tady pojedeme elektrárnu s varpovou turbínou. A tyhle ty věci si necháme potom na jindy. Možná se to tady vejde, uvidíme. Každopádně možná by nebylo od věci postavit si i obranu. Protože kdo ví, třeba se na nás chystají zaútočit někde zezadu. No nic, jdeš zase rychle. Doufám, že se tady dostaneš hned v příštím tahu, abys to tady zabral. Jasně, je tady hromada elfonů navíc, jsou tady pastviny a pastviny znamenají potraviny pro nás. Tam můžeme stavět tohle sto, páchnoucí obilný mokřad a tak dál, fajn.
Já vážně přemýšlím, že ty trpaslíky půjdu zlikvidovat. Jako... asi jo, a tady je zlato, a my nemůžeme těžit zlato? Jo, jasně, můžem, no tak to stavím hned další, v další budovu stavím tohle to, že jo? Další budova, 100% bude zlatý důl. Když musím říct, že jsem čekal trošku těžší ekonomiku. No nic. Tak jo, tohle přeskočím, já vím, že můžu rozšiřovat město, ale nechci. Potřebuji další level, abych se dostal k lepším jednotkám. Trpaslíci. Oni to oblehli? Chcete říct, že oni to oblehli a jako nedělají vůbec nic? Hele, já teda jako proti vám nic nemám, jo, v podstatě teda skoro. Ale tohle se mi nelíbí. Příští kolo můžem dávat růst, ty se tady doufám dostaneš. Jo, dostaneš, tak to pojď zabrat za 2,5. Tak. Zkusíme zabrat level... Jo, aha, tady na vrchu mi to ukazuje. A tady na vrchu mi to ukazuje ty levely. Růsty, všechny provincie. No, já si mi... Počkat. Já si myslím, že hodit si to hned na level 2 asi zvládnem. Usadit se. Tak. Jo. Tohle hned vylepšíme na... dvojku. A tady chceme něco stavět. Tady chceme stavět... obilné pole, 100%. A protože potřebujeme chránit obilné pole, tak tady hnedka postavíme chodbu při poplachu. Protože já těm elfounům nevěřím ani, co by se za nehr vešlo. Jo, tebe čeká ještě zabrat tady tohle. No a co mi tady? Těch trpaslíci mají fakt hodně jednotek. Jako fakt moc. Takže by asi nebylo od věci. Něco málo přiverbovat. No. Dejme tomu. Minus 2 veřejného pořádku, ale já tady potom vylepším tohle 100. Navíc ty minusy se pořád snižujou. Nemyslím si, že by tady došlo ke vzpouře. Tohle chci přeskočit. A tak chci ukončit. Co ti trpaslíci jim vymyslí? Nic, jo? Hele, zmetci. Tady je další armáda. Já to vidím na velký boj. Tady nemůžu tuhle frakci nechat, jako trpaslíkům se nedá věřit. Navíc mě nesnášejí už od pohledu. Takže na to musíme si dávat taky bacha. Tak, zabereš to? A nezabereš. Škoda. Nevadí. Pojď sem. Tak, zabereš to v příštím tahu. Že bychom ti naverbovali nějaké otroky. Jako, no, já si myslím, že to je zbytečnost. Jsi v podstatě teď jen takový obsazovací velitel. Tvůj úkol je to tady všechno zabrat. Počkat, tady jsou nějaké poklady, co je tohle? A já tady můžu prohledávat nějaké poklady, co to znamená? Kruci. Tady vidím 2. To jdu hned zabrat, jako to zabereme město a potom jdeme tady na moře zabírat poklady.
Nakladku Děšín. Ha, to chci. Všechno. Tak, převrátíme a uvidíme, co ti trpaslíci. Chudáci ještěrky. Ha! Ale mohli verbovat v druhém. Chao, mise byla úspěšná, já ty mise plním ani nevím jak. Chaotit, pokladnice, nová mise, zabijáku v ukryt, vyhlídka správce za 500? Co? Nemám já těch misí nějak moc? Ďábelské plány. Ale tak, misí není nikdy dost. Fajn, tady to jdeme zabrat. Jo, já si myslím, že v pohodě, hele. Tohle docela brutálně. Jako fakt docela brutálně urychluje expanzi z kavenu. Tady potom máme... Co jsi zač? Strážci Xety? To budou ještěrky, ne? To zabereme taky. Provincie je naše. Co se týče vyhlášky. Tak chceme tady růst, že jo, a stavbu, protože to tady pojedeme teďku furt. No a jelikož... Máme peněz, no právě že už nemáme moc peněz, kurci. Ha! Stavíme tohle. Tady můžeme další přístav, jasně. Tady můžeme co? Nic takového, no, takže asi postavíme další chodby při poplachu. Jenomže to stojí strašně hodně peněz, takže já radši vylepším tohle z toho obilny. Obřad, to tady můžu stavět. Tady chci stavět taky hradby, ale ještě ne. Plus další obilí, moment, takže změna. Tak, to jsem nechtěl, to tady všechno zruším, protože já tady dám vyhlášku a pak ty baráky budou levnější. Jo. Budou levnější o 10%. A mezi tím ty peníze využiju tady v tomhle městě. Tak. A na tohle už nemám. Tak to je super. Každopádně nás čeká útok na trpaslíky. A hádám, že to budou všechno jen trpasličí válečníci. Náš hrdina má level 6, tento už od statisticky musí úplně zmasakrovat, protože já potom chci propustit hromadu tady z kavenu, abych si trošku snížil údržbu, že jo. Hloupé je, že já nemám žádného zvěda, agenta nebo nic něco takového, takže já se nemůžu podívat, jak ta jeho armáda přesně vypadá. No nic, každopádně pro teď se rozloučíme. Díky, jestli jste se dodívali až sem. A u dalšího dílu zase čau.